Good evening. Dobrý večer. So nice to see all of you. Je krásné vás všechny vidět pěkně oblečené. Začala sobota. Chvalme Pána. Těšíte se na sobotu? Já se na sobotu těším, i když kazatelé pracují v sobotu více než kterýkoliv jiný den. Ale je to duchovní práce a to je v pořádku. Skloňme své hlavy ke společné modlitbě. Otče v nebi, dnes večer potřebujeme tvou pomoc více než kdy jindy. Potřebujeme pomoc tvého svatého ducha, když budeme otevírat stránky tvé svaté knihy. Poselství, které budeme studovat, je vážné a důležité. A nyní tě prosím, pane, aby zvedl naši mysl a otevřel nám srdce, abychom přijali poselství, které pro nás máš. Děkujeme ti, Otče, za zaslíbení tvé přítomnosti. Víme, že jsi odpověděl na tuto modlitbu, neboť jsme prosili ve drahém jménu Ježíše. Amen. Předtím, než byli stvořeni andělé a obyvatelé jiných světů a lidé na zemi, měli Otec se svým synem naprosto jedinečný vztah. V průběhu dnešního večera bych rád probral 9 typických znaků vztahu Otce a Syna, a to ještě předtím, než bylo ve vesmíru cokoliv stvořeného. Nejprve bych chtěl zdůraznit, že Otec a Syn jsou dvě různé osobnosti. Dvě odlišné osoby. Rád bych to podložil Biblí i duchem prorockým. U Jana 17:5 se Ježíš modlí. Nyní mě, Otče, uveď k sobě do slávy, kterou jsem u tebe měl předtím, než byl svět. Takže syn byl u Otce. Kdyby byl on sám Otcem, nebyl by u něj. Jan 17:22 Ježíš pokračuje ve své modlitbě. Dal jsem jim, učedníkům, slávu, kterou si dal mě, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Otec a syn jsou tedy dvě rozdílné osoby. V cestě ke zdraví 422 Ellen Whiteová říká toto. Jednota, která je mezi Kristem a jeho učedníky, neruší osobnost žádného z nich. Jsou jedno, pokud jde o cíl, myšlení a povahu. Nikoli, pokud jde o osobnost. Podobným způsobem je i Bůh a Kristus jedno. Takže Otec a Syn jsou dvě různé osoby. A protože jsou spolu v důvěrném vztahu, Bible říká, že jsou jedno. Ježíš řekl u Jana 10:30, já a Otec jsme jedno. Jsou tedy dvě různé osoby, ale zároveň jsou jedno v povaze, jsou sjednocení. V časopise Youth Instructor z 16.12.1897 uvádí Ellen Whiteová tento pozoruhodný citát. Mezi Otcem a Synem existovala od věčnosti naprostá jednota. Byli dva, ale téměř úplně stejní. Vidíte to? Dva, ale téměř zcela shodní. Dvě osobnosti, ale jedno v duchu, srdci a charakteru. Dva, ale v naprosté jednotě. Třetí typický znak vztahu Otce a Syna je, že oba, jak Otec, tak Syn, jsou rovnocenným Bohem. Oba jsou 100% Bůh. Ježíš není nižší Bůh. Ježíš je rovnocenný s Otcem.
Je to jasně řečeno u Jana 1, 1 až 2. Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. Ne nějaký Bůh, ale Bůh. Ellen Whiteová, která je vždy ve shodě s písmem, říká to samé. V knize Rady církvy na straně 76 říká, Bůh je Kristův otec a Kristus je Božím synem. Kristu bylo dáno vznešené postavení. Byl učiněn rovným otci. Synovi jsou otevřeny všechny rady otce. V knize Boží úžasná milost na straně 160 se také zdůrazňuje, že otec a syn jsou na stejné úrovni, oba jsou Bohem. Tento spasitel byl odleskem slávy otce a naprostým obrazem jeho osoby. Vlastnil božský majestát, dokonalost a skvělost. Byl roven Bohu. Ještě jeden citát z Patriarchů a proroků 38 až 39. Kristus byl Božím synem. Byl s ním jedno před tím, než byli stvoření andělé. Stál vždy po pravici Otce. Ježíš Kristus je tedy rozdílná osoba než Otec, je však zároveň jedno s Otcem a je mu naprosto roven, tedy je plnohodnotným Bohem. Čtvrtým typickým znakem je mimořádná intimita mezi Otcem a Synem. To je vyjádřeno speciálním výrazem, že Syn je v náručí Otce. Evokuje nám to blízkost a důvěrnost, jako když vezmeme malé dítě do náruče. Tento popis najdeme také u Jana 1.18, kde se říká, Boha nikdy nikdo neviděl. Jednorozený syn, který je v otcově náručí, ten jej vylíčil. Ellen Whiteová říká totéž v Review and Herald z 28.2.1888. Když mluví o Ježíšově druhém příchodu na zem poté, co jej otec poslal. Otec mu dovolil opustit náruč své lásky a uctívání andělů, aby prošel utrpení hanby, urážky, ponížení, nenávist a smrt. Jejich důvěrný vztah je tedy vyjádřen tím, že Ježíš byl v náručí Otce. Pátý rys vztahu Otce a Syna od věčnosti je, že Ježíš je naprostým obrazem svého Otce. Ellen Whiteová v knize Vyvyšujte jej na straně 24 říká, Boží syn byl další autoritou vedle velkého zákonodárce. Byl naprostým obrazem svého otce, a to nejen vzhledem, ale i dokonalým charakterem. Ellen Whiteová tedy jasně říká, že syn byl naprostým obrazem svého otce. Navíc běžný výraz pro slovo obraz ve vztahu k nám, když se v Novém zákoně mluví o tom, že jsme byli stvořeni k božímu obrazu, je slovo eikon. Odtud pochází slovo ikona. Toto slovo se však nepoužívá, když se mluví o Kristu jako obrazu Otce. V této souvislosti se používá řecké slovo charakter, ze kterého vzešlo slovo charakter. V tomto verši je tedy toto slovo použito, když se mluví o Kristu. Ježíš je tedy dokonalým obrazem svého Otce. Šestým rysem, o kterém bych rád mluvil, je, že Ježíš je druhým já svého Otce. Určitě dobře znáte citát z Jana 14.9. Filipe, odvětil Ježíš, tak dlouho jsem s vámi a nepoznal jsi mě? Kdo viděl mě, viděl Otce. Jak můžeš říkat, ukaž nám Otce? Syn je druhým já svého Otce. Tam, kde je syn, tam je i Otcův charakter.
Ještě jednou přečtu Citatius Instructor z 16.12.1897 a čtu znovu. Mezi otcem a synem existovala od věčnosti naprostá jednota. Byli dva, ale téměř úplně stejní. Dvě osobnosti, ale jedno v duchu, srdci a charakteru. Ježíš tedy byl a od věčnosti je otcovo druhé já. Sedmý rys, který se týká vztahu otce a syna, je, že otec i syn jsou ze stejné látky nebo substance, protože Ježíš je syn svého otce. Jinými slovy, jsou stejnorodí. Ve Filipským 2.6 čteme, že Ježíš sdílel Boží podstatu. Podstata znamená substance nebo látka, která je tvoří. A Ježíš se z ní skládá také. Ellen Whiteová to potvrzuje ve Znamení doby z 27.11.1893 ve svém komentáři k verši Já a můj otec jsme jedno. A říká tam, Kristova slova byla plná hlubokého významu, když prohlásil, že s otcem sdílí stejnou podstatu a stejné vlastnosti. Otec i syn sdíleli stejnou podstatu. Byli jinými slovy stejnorodí. V Review and Herald z 5.4.1906 Ellen Whiteová říká, Kristus byl Bohem v podstatě a v nejvyšším smyslu. Když mluví o podstatě, tak neříká, on je v podstatě jako já. To ne. Slovo v podstatě znamená ve svém jádru. Nebo v látce, substanci. Kristus je jedno s otcem, jsou stejnorodí. Dalo by se říct, že syn má otcovo DNA. Osmým rysem je skutečnost, že sláva Krista je slávou otce, která z něj vyzařuje. V Židům 1.3 se mluví o Kristu jako o odlesku nebo záři slávy otce. U Jana 1.14 je nám řečeno, to slovo se stalo tělem a přišlo žít mezi nás. Spatřili jsme jeho slávu. Všimněte si, spatřili jsme jeho slávu. Slávu, jakou má od otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Sláva syna je slávou jeho otce. Ve 2. Korinským 4.6 se říká, ten týž Bůh, který řekl, ať ze tmy zazáří světlo, ten zazářil v našich srdcích, aby nás osvítil poznáním Boží slávy ve tváři Ježíše Krista. Ježíš je slávou svého otce. Ježíš je slávou svého otce. I Ellen Whiteová to potvrzuje v knize Lékařská služba na straně 19, kde popisuje Ježíše před jeho vtělením. On byl odleskem slávy svého otce, naprostým obrazem jeho osoby. V Kristových podobenstvích 115 říká v podstatě to samé. V něm, to je v Ježíši, přebývá sláva otce, plnost božství. On je odlesk Boží slávy a výraz Boží podstaty. Ještě další citát na toto téma. Svědectví pro církev, druhý svazek, strana 200. Spasitel byl odleskem slávy svého otce a výrazem Boží podstaty. Měl božský majestát, dokonalost a skvělost. Byl roven Bohu. Devátý bod se týká skutečnosti, že i když otec i syn jsou jako osoby na stejné úrovni, syn je od věčnosti podřízen otcově autoritě jako své hlavě. To je jasně řečeno v 1. Korinským 11. kapitole 3. verši, kde je napsáno, že otec je hlavou Krista, Bůh je hlavou Krista. A tak Kristus je od věčnosti, dokonce ještě před stvořením andělů, podřízený autoritě svého otce, přestože mu byl roven. Od věčnosti v přítomnosti i v budoucnosti
mají oba, jak otec, tak syn, autoritu a nadvládu, ale otec má absolutní autoritu a syn má svěřenou autoritu, i když jsou si oba rovni. Ježíš nikdy nejednal nezávisle na svém otci. Byl vždy podřízen jeho autoritě a vůli. Možná si říkáte, že byl takto podřízený až po svém vtělení, ale tak to není. Přečtu vám několik citátů z Ducha proroctví. První najdeme v Dějinách vykoupení, straně 13. Lucifer prohlašoval, že je na stejné úrovni s Ježíšem a že jsou stejní, přesto Ježíš byl protižován a on ne. Otec tedy musel svolat v nebi setkání, nebeskou radu a vyjasnit postavení svého syna. To se událo před stvořením světa. Přečtěme si citát. Velký stvořitel, míněn otec, zhromáždil nebeský zástup, aby mohl, to je otec, přede všemi anděli potvrdit zvláštní postavení svého syna. Byl už Ježíš synem? Ano. Syn seděl na trůnu společně se svým otcem a kolem nich byly zhromážděny anděle. Otec, všimněte si, kdo? Otec pak oznámil, že on sám, to je otec, nařídil, aby syn mu byl roven. Kdekoliv byl přítomný jeho syn, tam byl přítomný i on. Slovo syna se mělo poslouchat stejně jako slovo otce. Jeho syn dával rozkazy nebeským zástupům. Co udělal otec? On přikázal, aby syn měl autoritu nad nebeskými zástupy. Pak pokračuje. Jeho syn měl být ve zvláštní jednotě s ním v očekávaném stvoření světa a veškerých živých tvorů na zemi. Jeho syn měl vykonávat jeho vůli a jeho záměry. To je otcovy záměry. Neměl však dělat nic sám ze sebe. Otcova vůle měla být naplněna v něm. Je to jasné. Další citát je z patriarchů a proroků, strana 36, a doplňuje několik detailů. Král vesmíru. To je otec. Král vesmíru povolal k sobě nebešťany, aby v jejich přítomnosti ukázal skutečné postavení svého syna a svůj vztah ke všem stvořeným bytostem. Syn Boží sdílel otcův trůn a sláva věčného Boha je obklopovala. Před shromážděnými nebešťany prohlásil král, to je otec, že jedině Kristus, jednorozený Boží, může plně pochopit jeho úmysly a že jemu přísluší provádět Boží vůli. Syn Boží prováděl Otcovu vůli při stvoření všech nebešťanů. Kdo stvořil anděli? Ježíš. Čí vůli vykonával? Vůli svého otce. Ještě jednou tedy. Syn Boží prováděl Otcovu vůli při stvoření všech nebešťanů a jemu, právě tak jako Bohu, náleží jejich úcta a oddanost. Kristus je stále nadán božskou mocí při tvoření světa a jeho obyvatel. Avšak přitom neusiluje o získání moci nebo o vlastní povznesení proti úmyslům Božím, nýbrž velebí slávu Otce a provádí jeho milosrdné a laskavé úmysly. Je to jasné? Naprosto. Pokud to čtete s otevřenou myslí a s otevřeným srdcem. I po svém vtělení byl Ježíš podřízený vůli svého otce.
Matouši 28.18, chvíli před svým velkým povoláním, Ježíš k ním přistoupil a řekl, je mi dána veškerá autorita na nebi i na zemi. Kdo jediný mu mohl dát tuto moc? Pouze jeho otec. Bible učí, že ve věčné budoucnosti bude syn pořád podřízený svému otci. 1. Korintským 15.28 říká, až mu tedy bude všechno poddáno, pak se i sám syn poddá tomu, který mu všechno poddal, aby Bůh byl všechno ve všem. Nemířím tam, kam si myslíte. Znám mnohé z vás, kteří řeknou, kazatel Bor bude mluvit o vysvěcení žen. Ale toto nemám v úmyslu. Ptáte se, kam mám namířeno? Na zem. Bůh pracoval 6 dní a stvořil vše dokonalé a krásné. Jsme tedy na zemi. Jako korunu stvoření učinil Bůh člověka z prachu země, vdechl do něj dech života a člověk ožil. Pak Bůh pověřil Adama, aby pojmenoval zvířata. On to udělal, ale všiml si, že každé zvíře má svůj protějšek, kromě jeho samotného. V 1. Mojžíšově 20 je řečeno, pro Adama se ale nenašla rovnocenná opora. Bůh tedy provedl na Adamovi celkovou anestézii. Bible to nazývá hlubokým spánkem. A provedl první operaci v dějinách, jak víme. A operace nezanechala žádnou jizvu. Z žebra, které bylo blízko jeho náruče, vytvořil ženu. 1. Mojžíšova 2.22 říká, z onoho žebra, které vzal z Adama, pak Hospodin Bůh vytvořil ženu a přivedl ji k Adamovi. Adam se tedy probudí ze spánku, otevře oči, věřím, že je otevřel hodně široce a že takto otevřel i ústa. A s úžasem vykřikne, je stejná jako já. A Bůh mu vysvětlí, že Eva byla vytvořena z něho samotného. Byla vytvořena ze stejného materiálu jako on. Byla stvořena z něho a pro něj. Všichni známe text z 1. Mojžíšovy o božím obrazu. 1. Mojžíšova 1.26 říká, tehdy Bůh, Ellen Whiteová jej identifikuje jako otce, který mluví ke svému synu. Bůh řekl, učiňme člověka. Jak? K našemu obrazu podle naší podoby. Běžně chápeme boží obraz jako individuální záležitost. Adam byl stvořen k božímu obrazu. Tělesně, duševně a duchovně. Eva byla stvořena k božímu obrazu, rovněž tělesně, duševně a duchovně. Chápeme boží obraz jako individuální záležitost, ale to, co chce říct text v 1. Mojžíšově 1.26 je, že vztah Adama a Evy měl odrážet vztah otce a syna. Bylo to zobrazení vztahu otce a syna v menším měřítku. Podívejme se tedy na vztah Adama a Evy. Ze stvoření jasně vyplývá, že Adam a Eva byli dva různí lidé. Bible nám také říká, že už nebudou dva, ale jeden. Byly to dvě osoby, stejně jako otec a syn. Přesto z příběhu stvoření se dozvídáme, že Bůh je prohlásil za jedno ve smyslu jednoty, ve smyslu blízkosti a intimity. Byli dva a zároveň jeden, stejně jako otec a syn. Adam s Evou si byli rovni.
byli oba lidské bytosti a oba jsou nazváni člověk. Eva nebyla na nižším stupni lidství. Byla takový člověk jako Adam. Stejně jako syn byl Bůh, jako otec je Bůh. V Patriarších a prorocích na straně 46 to Ellen Whiteová vysvětluje. Eva byla stvořena ze žebra, vyňatého z boku Adamova, což značí, že ho nemá ovládat jako hlava, ani být jemu podřízena jako méně cennější, nýbrž že mu má stát po boku jako rovný s rovným, být jim milována a chráněna. Stejně tak, jako jsou si otec a syn rovni. Oba jsou Bohem. Taky Adam s Evou si byli rovni. Oba byli člověkem. Mezi Adamem a Evou byl zvláštní důvěrní intimní vztah. Eva byla takzvaně vzata z Adamovy náruče. Možná znáte verš 5. Mojžíšově 13.6. Žena je tam nazvána manželka ve tvé náruči. To je zajímavé, že? Takže tak, jak je syn v náručí otce, tak byla i Eva v náručí Adama. V knize Patriarchové a proroci strana 46 píše Ellen Whiteová toto. Eva byla stvořena ze žebra vyňatého z boku Adamova. To je blízko srdce, blízko náruče. Což značí, že ho nemá ovládat jako hlava, ani být jemu podřízená jako méněcennější, nýbrž že mu má stát po boku jako rovný s rovným, být jim milována a chráněna. Eva, protože byla vzata z Adama, byla jeho obrazem. Samozřejmě byla obrazem Božím skrze Adama. Tak jako Ježíš, syn, je obrazem Otce. Tak, jak je Ježíš, syn, druhým já svého otce, Eva byla druhým já Adama. Ellen Whiteová v knize Patriarchové a proroci 46 objasňuje, jako část muže, kost z jeho kostí, maso z jeho masa, byla jeho druhým já. V tomto spojení je naznačena těsná jednota a citový vztah obou. Eva měla také stejnou podstatu jako Adam. Byla tělo z jeho těla a kost z jeho kostí. Tak jako syn sdílí stejnou podstatu se svým otcem. Adam říká v 1. Mojžíšově 2.23, to je konečně ona, kost z mých kostí, tělo z mého těla, bude se nazývat manželkou, nebo tě vzata z manžela. Žena byla slávou Adama, tak jako syn je slávou otce. Apoštol Pavel říká v 1. Korinským 11.7, muž si nemá zahalovat hlavu, neboť je obrazem a slávou Boží. Žena je ale slávou svého muže. Vidíte tu podobnost? Je to úžasná paralela. Platí také tato paralela. Přestože Adam s Evou byli stvoření rovnocenně, Eva měla být podřízená autoritě Adama. Nám se to nelíbí, protože slovo autorita je takové protivné slovo, stejně jako slovo podřízení. Je to však proto, že žijeme v hříšném světě a vnímáme tyto věci negativně. Bible to ale tak nevnímá. Ježíš byl podřízený svým rodičům a na tom nebylo nic špatného. Bylo to dobré. Bible mluví o podřízenosti jako o něčem pozitivním, pokud je to v souladu s Božím plánem. A tak Adam byl stvořen, aby byl hlavou a Eva měla být podřízena jeho vedení. Pojďme mluvit o Evině hříchu. Víte, jaký byl Evin hřích? Ano, jedla ovoce, to vím. Bylo v tom ale ještě něco hlubšího. Její hřích se skládal ze dvou částí. Za prvé, jednala nezávisle na Adamovi. Za druhé, přestože byla člověk, chtěla se vyvýšit na úroveň Boha. Její hřích byl především sobectví.
Jinými slovy, jednala nezávisle na Adamovi, přestože Bůh řekl, že měla být po jeho boku. Navíc se chtěla vyvýšit na úroveň Boha. Ellen Whiteová to objasňuje v Patriarších a prorocích 53 až 54. Andělé varovali Evu, aby se nevzdalovala od svého manžela, když vykonávali svou denní práci v zahradě. U něho byla v menším nebezpečí pokušení, než když byla sama. Avšak zaujata svou prací nepostřehla, že se od něho vzdálila. Nezávislost. Dějiny vykoupení, strana 32. Eva nejprve nevědomky se ve své práci oddělila od svého manžela. Když si to uvědomila, napadlo jí, že to může být nebezpečné, ale pak převládla myšlenka, že je v bezpečí. I když nezůstala se svým mužem, měla přece sílu a moudrost rozpoznat zlo a odolat mu sama, si myslela. Nezávislost na Adamovi. To byl Evin hřích. Povýšit se z člověka na Boha a jednat nezávisle na Adamovi, její hlavě. Jaký byl Adamův hřích? Ptáte se, co to má co společného s křížem. Vydržte. To je totiž velice úzce spojené s křížem. Co bylo Adamovým hříchem? Já vím, jedl ovoce. Bylo v tom ale něco více než jedení ovoce. Stejně jako Bůh Otec, i Adam měl to nejcennější. Evu. A největší otázka, kterou si musel položit, byla: jsem ochotný se Evy vzdát? Té, která je se mnou jedno? Jak se mohu vzdát té, která je mým obrazem? Obrazem Boha skrze Adama. Moje podstata a moje sláva. Jak bych se mohl oddělit od té, která je tak blízko mé náruče? Jak bych mohl žít bez ženy, kterou tolik miluji? Adam si nedokázal představit, že bude od Evy navždy oddělený. Od osoby, která mu byla nejdražší. Byl sobecký, myslel jenom na sebe. Ellen Whiteová popisuje trýzeň a úzkost, kterou Adam prožíval, když se měl rozhodnout, jestli se vzdá toho nejcennějšího, co měl, té, se kterou měl tak úzký intimní vztah. V knize Konflikt a odvaha, strana 16, popisuje, že v mysli se mu odehrával hrozný boj. Litoval, že dovolil Evě, aby se od něho vzdálila. Už se však stalo a on se od ní musí oddělit. Vidíte tu úzkost? Musí se oddělit od té, jejíž společnost mu byla tak příjemná. Jak by to mohl dovolit? Adam se těšil z přítomnosti Boha a svatých andělů. Pohlížel na slávu Stvořitele, chápal vysoké povolání lidského rodu, kdyby zůstal Bohu věrný. Věděl, že když on zůstane věrný, lidský rod bude svatý a svět bude naplněn spravedlivými bytostmi. Všechna tato požehnání byla ztracena pod tíhou strachu, že ztratí jediný dar, který svou hodnotou předčí všechno ostatní. Lásku, vděčnost a věrnost Stvořiteli převážila láska k Evě. Ona byla součástí jeho samotného a on nedokázal přijmout, že budou od sebe odděleni. Mohl se vzdát své drahé Evy za cenu, že od ní bude oddělený na věky? Studujeme vztah otce a syna a viděli jsme, že byli dvěmi různými osobnostmi, ale zároveň byli jedno. Také, že otec i syn sdíleli stejnou podstatu, tělo jeho těla a kosti jeho kostí.
Dále jsme viděli, že Ježíš byl v náručí svého Otce, že Syn byl Otcovým druhým já. Ježíš je přesným obrazem Otcem a odleskem jeho slávy, tím nejcennějším, co Otec měl ve vesmíru. Jeho nejcennější Syn. Nyní se dostáváme na Boží úroveň. Otec čelil stejnému rozhodnutí jako Adam. Jsem ochotný vzdát se svého Syna, toho nejcennějšího, co v nebi mám, toho nejdůvěrnějšího partnera. Jsem ochotný se vzdát svého Syna s tím, že jej mohu navždy ztratit, anebo si jej budu držet pro sebe. Vidíte tu paralelu? Pro Otce to byl boj vzdát se svého Syna. Ve znamení doby ze 4.11.1908 čteme, před Otcem, to je situace, kdy Ježíš je v nebi a lidstvo právě zřešilo. Před Otcem se přimlouval za hříšníky a nebeské zástupy čekaly na výsledek s takovým zájmem, jaký ani nelze vyjádřit slovy. Nebeská rada Otce a Syna trvala velice dlouho. Byla to rada pokoje za padlé lidstvo. Již před stvořením světa byl schválen plán spasení, neboť Ježíš Kristus je beránek ustanovený od stvoření světa. Byl to však boj i pro krále vesmíru, aby nechal svého Syna zemřít za padlé lidstvo. Byl to co? Byl to boj dokonce i pro krále vesmíru. Bůh čel stejnému rozhodování jako Adam. Touha věků, strana 49. Ellen Whiteová vysvětluje, Bůh dovolil svému Synu, aby na svět, na nějž si Satan osoboval nárok jako na své území, přišel jako bezmocné dítě podléhající lidským slabostem. Dovolil mu, aby se střetl s životními nesnázemi, s jakými se musí potýkat každá lidská bytost, a aby s nimi bojoval, jako s nimi musí bojovat každý lidský jedinec. Vystavuje se nebezpečí porážky a věčného zatracení. Otec byl ochotný riskovat věčnou ztrátu svého Syna. Dále čteme, každý pozemský otec lne ke svému synovi celým srdcem, lpí pohledem na tváři svého dítěte a chvěje se při pomyšlení, že by jeho život mohl být ohrožen. Ze všech sil chrání svého miláčka před mocí Satanovou, aby ho ušetřil pokušení a boje. Aby životní cesta našich maličkých byla bezpečnější, dal Bůh svého jednorozeného Syna, aby vybojoval těžší a nebezpečnější boj. V tom je láska. Divte se nebesa a úžasní země. V knize Kristova podobenství 196 se píše, pro naše spasení bylo v ohrožení celé nebe. Co? Pro naše spasení bylo v ohrožení nebe. Co to znamená ohrožení? Díval jsem se do slovníku a tam stojí riskovat, poškození, újmu a zničení. Bůh sám vystavil nebe ohrožení, když byl Ježíš poslán na tuto zem. Otec tedy stál před stejným rozhodnutím, ale v mnohem větším měřítku než Adam. Rozhodl se však opačně než on. Ochotně dal to nejcennější, co měl. Byl ochotný dát toho, s nímž měl důvěrný vztah, i za cenu rizika, že ji ztratí navždy. Římanům 8.32 říká, neušetřil svého vlastního Syna, ale vydal ho za nás, za všechny, jak by nám s ním tedy nedaroval i všechno ostatní. Je dobré slyšet a vaše amen. V Review and Herald 9.7.1895 říká Ellen Whiteová, věčný otec, ten neměný, dal svého jednorozeného syna, vyrval ho ze své náruče. Toho, který byl vyslovným obrazem jeho osoby, poslal na tuto zem, aby vyjádřil, jak moc miluje lidstvo. Pamatujete si citát, který jsem četl před chvílí, jaký boj prožíval otec, když měl dát svého syna? Nyní ten citát dokončím. Je tam řečeno,
Byl to však boj i pro krále vesmíru, aby nechal svého syna zemřít za padlé lidstvo, ale Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby kdokoliv v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jaké tajemství spasení! Jaká láska Boha vůči světu, který jej nemiloval! Kdo dokáže pochopit hloubku takové lásky, která stojí nad veškeré chápání? Lidé se od věku snaží pochopit toto úžasné tajemství nepochopitelné lásky. Budou ji vždy obdivovat a divit se. Bůh tedy prožíval podobný boj jako Adam. Pamatujete si, co bylo Evinným hříchem? Pamatujete si to? Touha vyvýšit se na roveň Boha a jednat nezávisle na Adamovi, její hlavě. Čelil Ježíš stejnému pokušení? Poslouchejte pozorně. Ježíš byl Bůh, ale namísto touhy se vyvýšit, rozhodl se ponížit. Ve Filipským 2, 5 až 8 je nám řečeno, smýšlejte tak, jak smýšlel Kristus Ježíš, ačkoliv sdílel Boží podstatu, na své rovnosti s ním netrval. Místo toho se vzdal sám sebe, přijal podstatu služebníka, vzal na sebe lidskou podobu, ocitl se v těle jako člověk, ponížil se a byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Místo toho, aby Ježíš řekl, já půjdu výše, i když tam byl, řekl, já půjdu dolů. Naprostý opak toho, co udělala Eva. A namísto toho, aby Ježíš jednal nezávisle na svém otci, vždy říkal, Otče, tvá vůle se staň. Budu dělat to, co říkáš ty, moje hlava, můj vůdce. Budu vykonávat tvoji vůli. Nemá, ale tvá vůle se staň. Jednal úplně opačně než Eva. Proto se vztah otce a syna v malém měřítku odráží ve vztahu Adama a Evy. Otec byl tedy ochotný udělat to, co nechtěl udělat Adam. Vzdát se svého nejdražšího i s rizikem, že ji navždy ztratí a že budou od sebe navždy odděleni. Také Ježíš byl ochotný udělat to, co nechtěla udělat Eva. Ponížit se a podstoupit riziko, že bude navždy oddělen od svého otce. Víte, co je na tom pro mě to nejúžasnější? Že otec i syn by byli ochotni jít do tohoto rizika i pro jediného člověka. Pro jediného. Podívejte se na člověka vedle sebe. Ježíš by byl ochotný udělat to pro něho. Často slyšíme, že by to udělal pro mě, ale on by to udělal i pro jiné. Měli bychom přemýšlet o jiných lidech. Tak to dělal i Ježíš. Jakou má hodnotu člověk? Můžeme ji pochopit jedině tehdy, když pochopíme, že otec a syn by byli ochotni zachránit jediného člověka. A teď nemluvím o vyspělých a kultivovaných hříšnících, jako jsme my. Mám na mysli vrahy, cizoložníky, homosexuály, zloděje, lháře, modláře. Ježíš by přišel zemřít pro jednoho takového člověka, kterého my považujeme za poskvrnu země, ale kterého Bůh považuje za cenného. Dovolte mi přečíst jeden citát od Ellen Whiteové o ceně člověka. Boží úžasná milost, strana 173. Mimochodem, dříve než budeme číst, víte, že Ellen Whiteová napsala, že cena člověka je nesmírná? Jak si koupíte něco, co má nesmírnou hodnotu? Jedině tak, že zaplatíte nesmírnou cenu.
Poslouchejte tento citát. Bohatství země je bezvýznamné. Bohatství země je bezvýznamné ve srovnání s cenou jednoho člověka, pro kterého náš pán a mistr zemřel. Ten, kdo zvážil na váze hory a pahrbky na závaží, vidí v lidské duši nekonečnou hodnotu. Bůh hodnotí jediného člověka nesmírnou cenou. V knize Svědectví pro církev 3, strana 186, opakuje Ellen Whiteová totéž. Člověk má nesmírnou hodnotu. Jeho hodnota může být oceněna pouze cenou, jež byla za něj zaplacena. Ptáte se, jaká je cena jednoho člověka? Podívejte se na to, kolik za něj Ježíš zaplatil Ježíš a jeho otec. Pak budete znát jeho hodnotu. Ještě jednou, jeho hodnota může být oceněna pouze cenou, která za něj byla zaplacena. Golgota, Golgota, Golgota objasní pravou hodnotu člověka. Další citát, Svědectví pro církev, svazek 6:21-22. Jediný člověk má větší hodnotu než celý svět s jeho majetkem, domy a penězi. Pro záchranu jednoho člověka bychom měli vyčerpat všechny naše zdroje až do dna. Cesta ke zdraví, strana 135. Ellen Whiteová píše o tomto tématu ve všech svých knihách. Říká zde, i kdyby evangelium milosti přijal jeden jediný člověk, Kristus by pro záchranu tohoto jediného člověka podstoupil život plný útrap, pokoření a potupnou smrt. V Kristových podobenstvích na straně 196 Ellen Whiteová opět mluví o hodnotě člověka. Chceme-li ji pochopit, jdeme s Kristem do Getsemanské zahrady a prožívejme s ním hodiny úzkosti, kdy mu z čela stékaly velké krůpěje potu jako krev. Pohleďme na Spasitele vyvýšeného na kříži a zaposlouchejme se do jeho zoufalého volání. Bože můj, proč jsi mě opustil? Pohleďme na skrvavenou hlavu, probodený bok a poraněné nohy. Uvědomme si, že Kristus dal všechno v sázku. Celé nebe se pro naši záchranu vydalo v nebezpečí. Pod křížem si připomeňme, že Kristus by svůj život obětoval i pro jediného hříšníka. Jedině tak můžeme poznat hodnotu člověka. Dnes večer chci udělat výzvu. Výzva je velmi prostá. Toto shromáždění zde má neomezené možnosti. S boží mocí. Ďábel ví, že naděje církve je v její mládeži a mladých lidech. Vy máte odvahu, energii, touhu, máte sílu, máte vizi. A tak se ďábel snaží mladé lidi všemožně odvést od toho, co je důležité. Chci vyzvat všechny vás, kteří jste zde přítomni. Chci se vás zeptat, kolik z vás, když jste viděli, co byli otec a syn ochotni riskovat, aby zachránili nás všechny, kteří jsme zde shromážděni, byste byli ochotni říct, Bože, skrze tvoji moc a tvoji milost budu dělat vše proto, abych tento rok přivedl jednoho člověka k nohám Ježíše. Jste ochotni dnes večer učinit tento závazek? Chcete vstát, abyste potvrdili tento závazek? A když přijdete domů, řeknete, oslovím alespoň jednoho člověka. Může to být přítel? Může to být příbuzný? Soustřeďte se na jednotlivce. Může to být kolega v práci, nebo cizinec, či člověk, který žije na ulici. Bůh chce, abychom pracovali pro jediného člověka. A když to uděláme, zdvojnásobíme náš počet tady. Nebylo by to skvělé? A ti, kteří to sledují v přenosu, kdyby i oni se připojili a přivedli by jednoho člověka, církev by rostla a bylo by dokončeno boží dílo. Jste spokojeni s životem na tomto světě? Na nové zemi nebudeme potřebovat iPhony.
Nebudeme potřebovat Facebook. Budeme neustále cestovat ze země do nebe a na jiné planety. Někdy vidím dva lidi sedět vedle sebe a oba píšou něco do mobilu. V nebi budeme komunikovat tváří v tvář. Chvála Bohu za vaši reakci. Po skončení můžeme vyjít do díla. Chci učinit ještě jednu výzvu. Možná zde jsou lidé, kteří neodevzdali svůj život Pánu Ježíši. Jsi možná jeden z těch, pro které Ježíš zemřel, ale ještě ses mu neodevzdal. Pokud je tu někdo takový, poprosím ho, aby zvedl ruku a řekl, chci odevzdat svůj život Pánu Ježíši. Pokud tolik riskoval pro mne, chci mu dát celý svůj život. Chcete nyní zvednout ruku, pokud to chcete? Nevidím dobře, protože mi do tváře svítí tato světla. Chcete se dnes večer odevzdat Pánu Ježíši, pokud jste se mu ještě neodevzdali? Dnes večer se speciálně za vás budu modlit. Bůh vás volá ještě dnes, mohu vás pozvat sem dopředu? Je tu mnoho mladých lidí. Můžete přijít tady na tuto stranu. Budu se za vás modlit. Děkuju za další čas, který mi při ABN dává, abych zde mohl mít tuto modlitbu. Neodkládejte svá rozhodnutí na zítřek. Nevolá vás pastor Bor, ale Ježíš. Ježíš skrze pastora Bora. Dnes je den spasení, říká Bible. Duch svatý zde pracuje a působí. Nechci ukončit tento večer bez toho, abych dal všem příležitost. Praise the Lord for this beautiful group.